za mě to nebude naježdění to, protože to bude tak strašně hlasitý, že jako o něm budou lidi vidět dvě minuty předtím, než někam dojede. To bude víc hlasitější, uzvanější, než to GTčko, co má. Jako až tak? Hmm. Čus, před nějakou dobou jsme se byli podívat do GT Sports a dneska tu jsme zpátky. Možná si pamatujete tuhle bílou C63, kterou si její majitel koupil jako Wintercaru a chtěl to udělat trochu hlasitější. Včera mi volal Karel, že auto je hotový, sice ještě nemá SPZky, takže nebudeme jezdit mimo areál, ale jdeme si to poslechnout a já jsem na to fakt zvědavý. Ty jsi říkal, že tohle je nejhlasitější auto, který jsi tady kdy udělal. Je to tak, je to tak. Takže seriózně? Já si myslím, že asi jo. Co na tom všechno je? Hele, auto přijelo v hezkém stavu, ale museli jsme vlastně dát dolů motor celý, to znamená, že jsme museli vydat motor s celým výfukem, protože se dělaly dlouhý svody. A ty jdou vlastně vyměnit jenom, když vyndáš motor. Když už jsme vyndali motor, tak jsme udělali takovou malou generálku trošku, okay. Protože s tím ten předchozí majitel jezdil asi hodně pomalu. To bylo trošku zakarbonizovaný. Udělali se tam brzdy, pancéřové hadice, takový jako základní kity tam. Velký klapky jsou tam, sportovní sání, jo, ještě tam na to přijde nějaký body kit. No okay. V podstatě jakoby polovina hodnoty auta, ale je to jako super a bude to jako jednorožec tohle. Tak já jsem zvědavý na ten zvuk, pojď to nastartovat. Jak moc daleko od toho mám být? Ale to je tvoje věc, že... Můžem? Tak pojď. OK, to jsem nečekal. To jsem seriózně nečekal. To je poměrně hlučný. Poměrně hlučný. Máme to teplý, takže můžeme na plyn, jo? Tak pojď. Tohle, abyste měli představu, no vždycky na tom videu nemáte nejmenší tušení, jak to je hlasitý. Ale já nevím, kolik jsem měl vytočeno, ale už to byl práh bolesti, kdy reálně mě píchaly bubínky. Jak se to? To je třeba 3000 otáček. OK, jdeme to vzít ven. Chtěl jsem v tom projet, já jsem to prostě zvědavej, tohle je šílený, tohle nemůže přece jezdit. Je to skvělý, tak úplně skvělý. To je fakt dobrý, to je, už to chápu, že z toho byl překvapený majitel, že Karel říkal, že jinak majitel jezdí v GTRu a to GTR je oproti tomu o dost tiší. Je. Chtěl Ondra, majitel černý 507, který ho zajímalo, jestli tohle bude hlasitější než jeho auto, když tam jsou ty dlouhý svody. Byl jsi trochu skeptický? Jo? Jdem na to, pojď, pouštěj. No pojď. To je strašný. To by to asi nedělal. Tak už je to něco hlasitější než stok, ne? To je normálně 3000 otáček, už je práh bolesti. Se nedokážu představit, jak moc hlasitý to je v redlineu. To zjistíš ty, až budeš jezdit vedle nás. Jako. 263, 507, originální výpuky, originální svody a klasická C63, měněný svody. Jdeme zkusit, co bude hlasitější. My už to víme, vy už to asi taky víte. Možná teď budete mít lepší představu. Smart, like a memo.
garáže to je vždycky agresivnější, to je jasný. Tak ale, to je normálně úplně u ničem, že jo? Ale když jsem stál za tím, když jsi přímo za tím, tak fakt máš práh bolesti, když jsi v těch vysokých otáčkách. To je šílený. To je fakt dobrý. To je jako peklo tohle. To je jako moc. To je strašně moc. Jo, když jedeš v komfortu, to nic jako nedělá. Jo. Ne, jak to jako klidný. Jo, nic to nedělá, když normálně... Ale ono, i když jsme vedle toho nastartovali tu 507, jo, tak při tom startu a v těch nižších otáčkách, jo, tam nebyl ani takový rozdíl. To je strašný, ty vole. To takhle plynu jsem dal. Já bych si driftoval jako... Jako jo, no, vybízí to k tomu. Vybízí to k tomu. Krávo, to je dobrý. Ten zvuk je geniální. Ty vole. Jel to odvíc do garáže. Ty krávo. Tak to je fakt geniální auto. Ten zvuk, to je normálně, to je slast. To je seriózně jako úplná slast. Nečekal jsem, že mě tohle auto tak strašně překvapí. Já jsem vlastně tuhle generaci C63 ještě neřídil. To je důležitý zmínit. Řídil jsem akorát tu novější verzi v klasický a i FS-ku, která je skvělá, to auto mě extrémně bavilo. Ale tohle, jak je to prostě atmosféra a ještě s tím, jak to má ty dlouhý svody, tak to auto má fakt koule. To je šílený, ten zvuk je úžasný, když stojíte v garáži, tak vám to vyloženě rve uši. Asi bych se toho trochu bál, když bych jezdil do zahraničí. To 100%. Ale jinak to je paráda, tohle je úplně geniální. A ten úsměv, který vám to vytvoří, je neskutečný. A ve chvíli, kdy jedete prostě v komfortu, použitelný auto. Vrátili jsme 63 do garáže, ten zvuk je fakt geniální. Je to dost hlasitý. Když jsme to startovali v garáži, bylo to fakt za prahem bolesti. Venku, když jsi v autě, máš to na komfort, v nízkých otáčkách se to chová celkem podobně, ale ve chvíli, kdy se dostaneš na ty vysoký, tak je to boží. A to je pro dnešek všechno. Díky, že jste koukali, pokud vás to bavilo, můžete hodit like, do komentářů můžete napsat, co si o to myslíte a vidíme se zase příště. Zatím, čus! Chicken is what I'm doing, I smoke.